Mladý řidič, který jede příliš rychle, pozdě zareaguje nebo nedá přednost v jízdě a způsobí tragickou nehodu. Situace, se kterou se záchranáři i policisté setkávají téměř dnes a denně. Právě u řidičů, kteří mají průkaz krátce, je riziko nehody podle statistik BESIPu nejvyšší. 7 vyučovacích hodin s odborníky proto studentům věnovali na střední odborné škole Jarov v Praze 9. Jsme na projektu Nultá hodina autoškoly. Snažíme se oslovit mladé lidi, které ideálně čeká ještě autoškola, kteří ještě nemají za sebou žádnou výuku. A chceme jim sdělit, že v momentě, kdy sednou do auta, tak na sebe berou obrovskou zodpovědnost, nejenom za svůj vlastní život, ale hlavně za životy všech ostatních lidí. Riziko na silnici je, bych řekl, právě to, že z mýho pohledu vnímání ostatních řidičů a uvědomění si, že na té silnici nejsem sám. A to, co dělám, že ovlivňuje ostatní a že to, co dělají ostatní, ovlivňuje mě. Právě začínající řidiči, tedy ti, kteří mají průkaz méně než 2 roky, totiž na silnicích podle ministerstva dopravy způsobí více než 1/10 nehod. V celé populaci jsou jich přitom jen 3%. Jejich další vzdělávání je proto podle expertů žádoucí. Chceme mladé lidi upozornit na ta rizika, která je za volantem čekají, ale také motivovat, aby se nebáli a aby věděli, jak si třeba správně vybrat autoškolu, co jim má vlastně dát, a aby šli do té autoškoly a do toho provozu vybaveně takovým základem, který my jim tady dáme. Od ledna příštího roku navíc budou moci za volant usednout řidiči už od 17 let. Má to ale důležitou podmínku, budou muset jet s doprovodem, tím doprovodem musí být zkušený řidič, typicky to bývá rodič, jeden z rodičů toho mladého člověka, ten musí mít 10 let řidičské oprávnění, nesmí mít žádné trestné body. Já si nejsem úplně jistý, jak moc velký rozdíl vlastně bude, když za volant sedne čerstvý 17-letý řidič nebo čerstvý 18-letý řidič. Takže možná, že ten rozdíl nebude tak dramatický, jak si myslíme, ale to asi až ukáže čas. Studenti střední odborné školy v rámci celorepublikového projektu vyslechli řadu přednášek, vyzkoušeli si první pomoc a shlédli také dokument, kde několik tragických nehod představují sami jejich viníci. Nebude fungovat, když budeme točit film o tom, jak se chovat za volantem, ale když oslovíme viníky nehod, kteří spěchali a při tomhletom jejich jednání někdo zemřel, takže to bude mít největší možný účinek na nás, na všechny ostatní, protože nikdo nechce dožívat život s tím, že někomu ublížil. To je takový živoucí, to znamená, není to jenom vyprávění lektora v rámci autoškoly, ale jsou to i příběhy a myslím si, že to zaujme i v rámci té praxe, kterou tady vlastně jak policie, tak záchranáři budou předvádět. Možnosti řídit auto od 17 let s dohledem mentora bude předcházet školení začínajícího řidiče a dopravně psychologická přednáška. Kristýna Svobodová, Televize Praha.